Až se při toulkách Starou Prahou ocitnete u staroměstského Orloje, navštivte taky protější dům u Červené Lišky. Nabídne vám jedinečnou možnost prohlédnout si historickou metropoli z nového úhlu. V budově naproti astronomickým hodinám se totiž nachází interaktivní expozice Praha Magika. Chceme vlastně mít v Praze místo, kam můžou přijít lidi z České republiky nebo i z Prahy, ale i turisti, se podívat na Prahu jako jiným způsobem, než ji většinou znají. Projekt se zaměřuje na krásy a méně známou historii české metropole, například jaký byl původní smysl domovních znamení. Brýle na čtení ale v expozici potřebovat nebudete. Informace tady návštěvníci získávají spíš skrze prožitky. Tohle jsou interaktivní panely, kde si zvolíte sám, jaký si chcete udělat domovní znamení. Vyberete si barvu, jakou chcete, takže třeba modrá a bílá, vyberete si styl, v jakém chcete to domovní znamení, futuristický, režim detailní, třeba objekt bude auto. Se vstupem do expozice návštěvníky prakticky obklopí unikátní filmové záběry. Interaktivní prvky, které jsou v nich zabudované, vás pak často do samotné projekce doslova vtáhnou. Prostřednictvím vizuálního fotokiosku se pak můžete dostat i mezi apoštoly na pražském Orloji. Kombinace těch technologií je poměrně velká, je to od fotografie přes film, po využívání umělé inteligence, využívání 3D vlastně prostorového modelování a tak dále. Zapsat do věčnosti se pak můžete i tady, v místnosti s imaginativními kolážemi pražských soch, inspirované starou surrealistickou hrou. Byla to vlastně hra, kterou poprvé nějakým způsobem spopularizovali francouzský surrealisti. Měli přehnutý papír na třikrát a jeden z nich nakreslil hlavu, přehnul ten papír, druhý nakreslil hruď a třetí nakreslil nohy a pak ten papír roztáhli a vznikaly velmi vlastně zábavný imaginativní kresby. Takřka do každé druhé expozice je možné zasáhnout nebo si něco vyzkoušet. Vstoupit tak můžete třeba do ciferníku pražských hodin nebo si prohlédnout panorama Prahy, a to i bez věží. Pražská Žižkovská věž televizní, tak ta vypadá jako raketa. Takže jsem vždycky přemýšlel o tom, že by bylo fajn vlastně s těma všema raketama odletět. Věží a věžiček jsou ale v Praze tisíce a tak se všechny do panoramatu metropole nevešly. Ty nejznámější tady ale nepochybně poznáte. Ostatně přijďte se na jejich starty i přílety v domě u Červené Lišky podívat sami. Kristýna Svobodová, Televize Praha.